Přesně před 100 lety se narodil spisovatel, publicista politik Pavel Tigrid. Byl jednou z nejvýznamnějších osobností českého exilu. V emigraci strávil přes polovinu svého života. Po listopadu 89 se vrátil do země, byl poradcem prezidenta Václava Havla a v první klauzově vládě byl ministrem kultury za KDU ČSL. Zemřel před 14 lety. Jeho výjimečnou osobnost nám pomůže připomenout v dnešním interview plus spisovatel mimo jiné autor knihy o Pavlu Tigridovi. Pavel Kosatík. Dobrý den. Dobrý den. Jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview plus. Pane Kosetíku, kdy jste vůbec vy úplně osobně poprvé zaznamenal jméno Pavla Tigrida? Ježi, to, to se mi zaskočilo, to se nepamatuju. Hluboko za normalizace. Muselo to být někdy v 70. letech určitě spíš než přes svědectví, který by se ke mně v 15, 16 těžko dostalo, tak to muselo být přes nějaký rádio. Asi přes svobodnou Evropu, ale přesně to nevím. Proč si vlastně Pavel Tigrit zvolil tento pseudonym? To pocházelo ze školních dob, kdy údajně ne zcela dokonale namemoroval dějiny Mezopotámie a v řeku Tigris ne úplně dokonale zaznamenal, zalíbilo se mu prostě to slovo. Proč musel přistoupit k tomu, že si změnil to své původní občanské jméno na ten pseudonym Pavel Tigrit? Já myslím, že to nemusel přistoupit, že to byla jeho volba. Z části možná i možná ty hlavní kořeny byly romantické. V tom, ne, nemyslím si, že v tom tehdy, v tom mladém věku, byla nějaká nutnost zakrýt ten, ten, ten židovský kontext, jestli narážíte například na to. Myslel jsem na to, jestli to nebylo v průběhu té jeho první emigrace, kdy působil v BBC? Ne, v myslím si, že to byla mladická hravost. Ale vydrželo mu to. Vydrželo mu to, poněvadž si na to lidi zvykli a fungovalo to. Karel Hvížděla o Pavlu Tigridovi před časem napsal, jak někteří svědci vypravují už tehdy ve svých 34 letech, ale se svými zkušenostmi a charizmatem působil jako guru, takže ho všichni napodobovali. Což mě zaujalo, on měl Určitě mimořádnou autoritu, lidé, kteří se s ním setkali, kteří ho znali, tak to tak popisovali. Čím to podle vás bylo, že měl takové neobyčejné kouzlo a takovou autoritu, že Karel Hvíždal o něm psal, že už ve 34 letech byl jakýmsi guru? Já si myslím, že jim byl dokonce ještě dřív, a sice, že on byl ten 17. ročník, takže to stihnul ještě za té první republiky někdy kolem, kolem 20. roku svého života, kdy byl šéfem takového divadelně literárně básnického kolektivu a tam ho vnímali jako autoritu a on sám sebe takhle vnímal taky. On chtěl být něčím jako Karlem Tajgem nebo Chalupeckým nebo něčím takovým. Jako představoval si, že bude generačním vůdcem a spíš v kulturním než politickém světě. Ten osud pak mu těma kartama zamíchal samozřejmě. Pavel Tigrid vlastně do emigrace odcházel na dvakrát, nejdříve před druhou Přesně. světovou válkou, pak se na pár let vrátil. Dají se srovnat nějakým způsobem ty dva odchody? Tak první, to na jaře 39, to byl tak sebezáchovný útěk ještě mladého chlapa nebo mladého kluka židovského, který věděl, že ho zabijou, když to neudělá. No a za těch komunistů to, to vlastně to bylo to tež, ale už to byl člověk politicky poučený, už to byl jaksi znám, veřejně známý a kvalifikovaný odpůrce režimu, který tady zavládl a tam bych to možná teda nenazval útěkem, tam bych to nazval racionálním vědomým rozhodnutím, kde, respektive volbou, kde budu moci účinněji působit proti tomu režimu. Jaká byla jeho motivace se vlastně vracet do tehdejšího Československa po druhé světové válce v roce 1945? Tak byl to demokrat vlastenec a oni všichni v tom Londýně školení a v BBC vychování čekali, že se to zúročí. Prostě vraceli se domů, aby pod vedením Edvarda Beneše budovali československou demokracii po té strašné šestileté pauze. Kdy si uvědomil, že s demokracií v Československu po druhé světové válce to nebude tak jednoduché, že směřují i ty jednotlivé kroky k tomu komunistickému převzetí moci posléze v únoru 1948. To bylo asi jasné od začátku, respektive myslím, že nejpozději, kdy, kdy se to mohlo uvědomit, už bylo vlastně ještě v době toho londýnského exilu, když byl přijat takový košický vládní program, kde zjistil, že ti politici z Moskvy přišetší, Klement Gottwald a spol, jsou připraveni a odhodláni neskonale víc než ti pro západní demokrati v čele se zanklem tak. Je to tak, že se o únorovém převratu dozvěděl, když byl v Mnichově? On odešel z republiky, byla to náhoda, ale odjel na pracovní cestu několik dní předtím, tuším 19. února o tom zůstat v zahraničí, respektive emigrovat, se rozhodl během toho svého mnichovského pobytu? Předpokládám, nebo považoval bych za strašné. Jsou lidi, kteří mají konspirativní teorii, že to bylo nějak odhadnuto předem, ale to já osobně vylučuju. Myslíte si, že o tom uvažovali v těch letech 45 až 48, že po druhé bude muset odejít do emigrace, když ta situace nazraje do nějaké fáze? Těžko mu vidět do hlavy, nespomínám si, jestli někdy dodatečně toto interpretoval. Jak už jsem naznačil, on byl neobyčejně praktický člověk, byl to činu, čili vždycky hledal takovou pozici, kde bude moci co nejúčinněji uskutečňovat to, co považoval za správné. Hobby. nebavilo sedět vězení a trpět tam, on vždycky potřeboval tu pozici, kde bude moci být aktivní. A potom únorovém převratu on se tedy zůstal se rozhodl zůstat v Mnichově i protože tam vycestoval na diplomatický pas, který tehdy nevrátili to tak? On hledal, v, že ho to zaskočilo. On neměl připravený politický program, neexistovalo tehdy žádné rádio Svobodná Evropa, neexistovalo ani koncepce exilu. Všichni byli zaskočeni a dlouho, minimálně několik měsíců, naši exilanti hledali jakoukoliv svou pozici. On ji ze začátku našel prací mezi uprchlíky tím, že organizoval v práci v uprchlických táborech, dodával lidem odvahu zajišťoval, aby tam vycházely nějaký časopisy, který je budou informovat o tom, že i jinde jsou jiní lidi s podobnými problémy a tak. V tomhle tom se hrál strašně důležitou roli. On ten druhý útěk, ta druhá emigrace, pokud to tak mohu nazvat, musela být asi také nesmírně lidské a osobně složitá, vzhledem k tomu, že jeho Manželka zůstala v Československu, že zůstala v Praze. Přesně tak a dostávala se ven nesmírně složitě. Oni tehdy nebyli dlouho manželé, takže z hlediska toho citového, nebo teda obecně lidského, to pro něho muselo být velmi těžké. V čemž mimochodem připomíná svého novinářského druha, tedy staršího Ferdinanda Peroutku, který taky odcházel za osobně velmi, po, osobně velmi pohnutých okolností. V Mnichovské emigraci tedy posléze vedl Rádio Svobodná Evropa, to tehdejší exilové vysílání. Šlo to rychle? Povedlo se mu hned najít uplatnění v rámci svobodné Evropy? Já bych řekl, že to šlo podivu hodně rychle. On byl praktik. Ono opravdu z toho BBC byl vycepovaný jako k intenzivní tvořivé práci. Taky hodně lidí poznal, uměl se ohánět a, a měl tu kuráž mladickou, že no, kterou, kterou málo který český exilový demokrat v té době měl. Takže on ty lidi tam dal dohromady velice rychle a myslím si, že tím, že ono, ta česká nebo Československá redakce Svobodné Evropy, ona byla řízena dálkově z New Yorku, v čele Stalek, asi víme Ferdina Perutka. T to vedení bylo tedy za oceánem, což přinášelo ve velké množství technických problémů, už jenom proto, aby se vůbec mohlo aktuálně reagovat. Tehdy neexistovaly internety ani podobná média, takže než se tam ty noviny převezly, než se natočilo něco, přivezlo se to zpátky do nich a tak byl týden pryč a po aktualitě byl veta. Přinášelo to jenom technické problémy nebo i názorové rozhodnutí? Zepře mezi Pavlem Tigridem a tím vedením Ferdinanda Peroutky a vedením ve Spojených státech. Byly to silné osobnosti, takže z toho, co jsem popsal, se posléze nebo poměrně rychle akcelerovaly i ty osobnostní problémy. Spor velmi zjednodušeně nebo stručně řečeno spočíval v tom, kdo teda vlastně to tam v tom Mnichově řídí a, a kdo je ten hlavní muž odpovědný za tu podstatu, která jde tím terem do toho Československa. Ty, kde byl přesvědčen, že to on? Tuším, že se to posléze interpretovalo jako jakýsi generační spor. Nazval byste to tak? Dá se to tak s malinkým zjednodušením říct. Ten Peroutka přece, že oni oba byli demokrati prvorepublikového střihu, ale Peroutka byl minimálně o generaci nebo ještě trošku víc, možná starší, takže to jeho hledisko bylo takové tradicionálnější, respektive ten jeho tón byl, dalo by se říct, možná někdy pamětnický, kdežto ten Tigrit byl mnohem víc soustředěný na to, co je aktuální tady a teď. A vyvrcholili ty spory v to, že tedy Pavel Tykrid v roce 52 odešel z Mnichova odešel na několik let do Spojených států? No tak spíš spíš byl odejít. To, co on skutečně se opravdu hodně, hodně podobalo v spouře. On postavil tu situaci buď já nebo on. Perutka musel z té Ameriky přijet a takových, zase dalo by se říct, trošku ponižujících okolností, že ho hnali přes ten oceán, aby to na místě vyřešil. A no, vyřešil to tak Perutka, že svou pozici před těmi Američany, kteří to šéfovali ideově i finančně, takže ji i obhájil. Se spisovatelem Pavlem Kosatíkem se bavíme o osobnosti Pavla Tygrida, který se narodil přesně před stolety. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Jak se Pavlu Tygridovi vydařilo ve Spojených státech? Z začátku to nebylo nic moc, jsou asi známé věci, že se živil rukama jako číšník a tak, ale zároveň on těžko, on, ta jeho vitální povaha, její šťastnou vlastností bylo i to, že on vlastně asi ani neuměl být zoufalý nebo nešťastný v žádné pozici, v jaké se nacházel, takže on té situace, kdy byl jaksi odstrčen od, to, od té možnosti spolupracovat na nějaké podstatné úrovni s exilem, tak využil práci na sobě, dali dohromady rodinu splodili tři fan děti a tak dále. A hlavně se taky aklimatizoval v té Americe, no, což si myslím, že mu bylo hodně kužitku potom. Proč poté Spojené státy opustil? To už souviselo zase s prací pro e, výbor pro svobodnou Evropu nebo pro americké instituce, které tedy sponzorovaly opět tuto stanici e, a zejména teda s, s vydáváním časopisu svědectví, což bylo jakýmsi vedlejším nebo ne vedlejším, ale jedním z mnoha produktů těchto aktivit. On ho začal začal vydávat v roce 1956 a v roce 60 bylo rozhodnuto, že přijde do Evropy, což bylo logické, aby byl opět tak jako kdysi v tom Níchově, aby byl blíž tomu Československu a těm aktivitám, který, který bylo potřeba sledovat zblízka a natěsno. Čili vydávání svědectví bylo tou největší motivací nápratu do Evropy, konkrétně do Paříže? Já jsem o tom přesvědčen. Jaký smysl pro tehdejší československý exil nebo jakou roli vlastně hrálo tehdejší vydávání svědectví? Tak ze začátku asi nevelký, poněvadž nemějme samozřejmě iluze o tom, kolik těch výtisků se v roce 56 do té republiky dostalo. Ale on na tom pracoval, vymýšlel často i velmi podivuhodné způsoby práce a já, který jsem to pak už zažil třeba v těch 80. letech, tak už jsem byl čtenář toho časopisu. Jako bylo to snadné se k tomu dostat. No, jako vždycky šeptem, ale jako kdo chtěl, tak... No. A v těch 60. letech to bylo podobné, On prostě během několika málo let učinil tu podivuhodnou věc, že těm komunistům, takovým těm ne zcela skálním, což, jak víme, tak vždycky byla většina v té straně, tak jim popletl hlavy a těmi informacemi, kterými je zásoboval tak z nich, z mnohých, udělal ne snad rovnou antikomunisty, ale lidi, kteří určitě neschvalovali tehdejší, politiku tehdejšího vedení KSČ Antonína Novotného. A i třeba přesně potom nějakým způsobem dokázal dostat svědectví do Československa, nebo to šlo jinými cestami? Přesně tak, tehdy se i vyprávilo o tom, a určitě byla pravda, že se točte i na UVKSČ. On se nijak netajil, dokonce i tak trošku zlomyslně o tom psával, že má informace přímo z těch jednání a ty texty, které často publikoval, jako pravdu, to byly podstatné ekonomické texty, které jinak čtenáři v Československu z rudího práva neměli šanci poznat, protože to bylo tajný. A on neměl. Je, je to tak, že Pavel Tigrid dokázal vít, jestli to tak můžu říci, i s určitou částí komunistů, ale na druhé straně třeba i s undergroundem? Ale to byla jeho nejdůležitější vlastnost. Možná je důležitý to pojmenovat, on nebyl antikomunista. On byl důsledný celoživotní a principiální odpůrce komunismu. To je něco trochu jiného. On, on, tou svou nelásku ke komunistům nebyl na nich závislý. On, on nemoralizoval v tom svém vztahu ke komunistům. Nemyslel si, že jsou všichni oškliví lidé, ale snažil se mezi nimi diferencovat. A ty, se kterými se dalo mluvit, a to znovu opakuju, tehdy v těch 60. letech byli mnozí, tak ty získával. A to byla úžasná Taktika tím. On strašně podstatně zasáhl do československých dějin 20. století a ovlivnil průběh 60. let a konec konců i to 68. roku, nebo teda pražského jara. Jaký byl jeho vliv nebo jeho působení v rámci? pražského jara, události roku 68, jak on do nich zasahoval? On dosáhl toho, že mnozí inteligentní členové strany, protože on se obracel hlavně teda na ty myslící lidi, nebo na, na, na stranickou inteligenci, nazvíme to, tak raději komunikovali s ním a jeho prostřednictvím s různými dalšími západními intelektuály, čili nechali se progresivními ideovými proudy na západě ovlivňovat, spíš než, aby dál naslouchali tomu stranickému vedení. Takže pod svícem byla tma, oni se dál zůstávali jakoby v řadách té strany, ale, ale dělali to, co považoval za správné tygry, když to teď řeknu jednoduše. Mám na mysli lidi jako Jiří Lederer nebo Milan Schulz nebo celou řadu novinářů, kteří v té době vyjížděli na západ a měli možnost komunikovat s ním třeba i osobně. Došlo to třeba až tak daleko, že by měl nějaký kontakt nebo nějaký vztah s Alexandrem Dubčeč, Dubčekem? O tom nevím, pokud jim tak na Dubčeka moc silný názor neměl. Hlavně potom po porážce pražského hráňu psal nesmírně kriticky, což mohlo být z části tím, že i sám sobě Tigrit vyčítal, že, že třeba něco v tom roce 68 neúplně dobře promyslel a bylo pro něho, teď to řeknu ošklivě, malinko jednodušší hodit to na toho Dubčeka, ale to, to, to teď říkám velmi, velmi silně. Petr Pidhart minulý víkend v Lidových novinách ve své velmi osobní vzpomínce na Pavla Tigrida napsal, co mě zaujalo, zkoušel dělat všechno možné pro tuto zemi a lidi, které opustil, protože protože tuto zemi miloval. Přesně. A Pithard zároveň ale zmiňuje Tygridovou lásku k národu, ale na druhé straně i kritičnost. Vidíte to stejně? Určitě, ale to jedno bez druhého nejde. Jako Nekritická láska není láskou, že? To je, to je opičí láska. A v čem a... se třeba ta jeho kritika projevovala? O... Tak no on neobdivoval například to, že tady v roce 1946 komunisty vyhráli volby. On byl cepovaný masarykismem, jak jsem řekl, prostě on ideově vyzrál za první republiky a masarykismus, nebo jedna součást, jedna podstatná esence masarykismu je, ta, je ten důraz na občanský princip, na tu drobnou práci, na to, že se nekoukáme na politiky nahoře a nekybicujeme je, ale že očekáváme velmi mnoho podstatné odvedené demokratické práce od lidí dole. No a s tím on moc spokojený být nemohl, protože i potom, tedy potom v roce 1948, když byl venku, tak představme si tu situaci, to není tak těžký si představit. Oni pořád očekávali, že se tady něco bude dít. A ono se pořád nic nedělo. A trvalo to dlouho. A potom byl 60... 50. No jasně. A po roce 68 zase přišla 70. let a, a tam zase na trochu jiný způsob, ale vlastně ještě mnohem důsledněji se tady nic nedělo dalších téměř 20 let. No a to, to on si se svým aktivismem a se svou povahou tvůrčí a demokratickou vlastně nedokázal vysvětlit. Nikdo si to nedokázal vysvětlit. Odsuzoval to? Nebo nechápal to? Tak to, že on nechtěl ty lidi demotivovat. Takže zase, on jako e, politik nebo jako novinář nebo jako člověk, který pragmaticky musí e, komunikovat s velkým množstvím lidí, tak on se snažil ta témata nastavovat pozitivně. On nechtěl říkat lidem, že jsou zbabilí, podíveč tím nejde nic získat. Snažil se, když se někde objevil zárodek něčeho dobrýho, tak zvětšovat ten zárodek. Po těch desítkách let v emigraci nebyl odtržený od toho, co se dělo v Československu? Měl povědomí o tom, co se tady děje? Měl tak vynikající povědomí, jak mohl mít, ale to otržení trvalo, jak naznačujete, těch 41 let a to fakt byla dlouhá doba. Já jsem ho miloval v těch 90. letech a strašně rád jsem ho odčetl, a všechny jeho knížky mám potrány a tak dále, ale myslím si, že přece jenom snad to nezní drsně nebo nechci nikoho, kdo ho má rád, tak, tak mu ho sprotivit. Ale myslím si, že přece jenom v těch 90. letech víc žil ze své podstaty nebo ze svého jména, než z toho, aby se aktuálně podílel na tom, co se dělo. To je vidět i na tom jeho politickém angažmá, kdy i ti lidovci, když se ho vybrali jako ministra, tak si ho vybrali jako tvář nebo jako jméno. Nebo Václav Klaus s ním taky takovým trošičku způsobem manipuloval a on na to někdy přistupoval. Ano, je to asi logické, že člověk, když 40 let žije na západě nežije v komunistickém tak, Československu, že I see. nechci to zjednodušit, Ještě, načichne, já tím mám, západním stylem myšlení. tak, já to neříkám jako výčitku. Jako to ani nebylo možné, aby se tady, že on měl kontakt s lidmi, kteří jezdili ven a všechno četl. Byl neuvěřitelně sečtělý. ale jak se ukazuje, tak ani to nestačí k tomu, aby byl člověk dostatečně in. Nerozuměl těm understatementům, který my jsme se tady mezi tím za té normalizace bohužel naučili. Spisovatel Pavel Kosatík je hostem v dnešním interview plus. Bavíme se o osobnosti Pavla Tigrida, který se narodil přesně před stolety. Pane Kosatíku, jaký měl Pavel Tigrit vztah k dalším výrazným osobnostem československého exilu nebo k dalším československým emigrantům, ať už to byl Milan Kundera nebo třeba Josef Škvorecký později v Kanadě? Uh to, to jste, to, jste, zrovna zmínil dost odlišná jména. On byl v situaci člověka, který na tu dálku tady pořád hledal někoho, s kým bude možno spolupracovat na vysoké úrovni. A když vyšli z Babelci, on byl mimo jiné milovník literatury Tigrid, tak pochopil, že je to teda nejenom velký román, ale že autor je taky velký myslitel. Tak si určitou dobu myslel, že třeba Škvorecký by mohl být nějakým i partnerem na politické úrovni, což se neprokázalo, poněvadž oni tady škoreckého skoro několik let nevydal vůbec nic a Prostě umlčeli ho, takže se nemohl přes hranice projevovat. Kundera to byl zase jiný případ. Ten byl reprezentantem té generace, která emigrovala buď to v roce 68, nebo jako v jeho případě ještě později, tuším v roce 73, jestli se nepletu. A to pro Tigrida byli tzv. osmašedesátníci. Klíčovou osobností pro Tigrida mezi nimi byl Jiří Pelikán, který se vlastně stal jakýmsi jeho ideovým protivníkem tam. A těm Tigrid řekl si, ne snad podstaty, ale on jim neduvěřoval. On byl ten osmačtyřicátník a on v nich viděl Lidi, kteří 20 let s tím režimem tady často spolupracovali, pak sice prohlédli sláva, ale z jeho pohledu to klidně mohli učinit o několik let dřív. Takže tam, byl tam určitý despekt? To bych ne, nevěděl, jestli despekt, ale, ale nebyli to prostě lidi jeho krevní skupiny úplně. Na druhé straně, to nebylo tak, že by je zase plošně odmítal, jak jsem říkal, on nebyl ten moralizující antikomunista, on se i mezi nimi, on s nima komunikoval a s tím pelikánem se snažil taky vidět, a, a často to šlo. Protože to muselo jít. Když ještě trochu zmíníme téma, zajímá mě vůbec nějaké ideové zařazení, zaměření Pavla Tigrida, jakou roli vůbec v jeho životě, v jeho tvorbě, v jeho i. Politickém působení hrála katolická víra, ke které on, pokud se nepletu, konvertoval? Tak určitě pro něho byla důležitá a to do pozdního věku. Mě na něm v těch 90. letech, kdy jsem ho teda až měl možnost poznat, tak mě na něm zaujala ta symbioza toho židovství a toho katolictví, kdy on vlastně, a teď se bojím, abych to zase nějak nezjednodušil moc, ale kdy on byl schopen si z obojího brát to dobré nebo zajímavé, nebo cítil jsem, že ho to Boje obohacuje. A strašně se mě to líbilo takhle, já jsem si tehdy a doteď představuju mimo jiné to evropanství, že, že, že člověk ochutnává a stotožňuje se s mnohým a to, to byly jeho případy v té náboženské rovině. Mu, mu se mu jedno nepotíralo druhé, ale naopak. Vím, že když se vždy bavíme o nějakém myšlenkovém ukotvení nebo ideovém zakotvení, že to, to trochu zavání škatulkováním, ale řekl byste, že byl Pavel Tigrit levicový liberál? Na začátku určitě a s určitými peripetiemi, kdy se přikláněl ke středu nebo víc doprava, tak na konci taky. Ano, je to asi to nejpřesnější, co se, nebo nejpravdivější, jak se ho dá pojmenovat. Zmínil jsem, že byl, tuším, dva roky ministrem kultury v první klauzově vládě, nominantem KDU ČSL. Měl on politické ambice, nebo jak se to vlastně stalo, že byl členem vlády? On byl osloven a chtěl sloužit. Zase to bylo to, to bylo to, jeho pojetí demokrata, že kdyby to odmítl, tak by si to vyčítal, že, že selhal. lidí lidé mu vyčítali, že věk a jakási stařecká ješitnost tom hrály roli, to, to, já si nemyslím. Ale jak už jsem zmínil trošku vadou tady toho ministerského působení, bylo to, že nerozeznal vždycky situace, kdy je manipulován svými ve vládě, buď to kolegy nebo tedy premiérem a mělo to určité špatné důsledky. Konkrétně myslím třeba to, že on fakt byl zřejmě, aspoň na čas upřímně přesvědčen, že kultura se bude financovat sama a že nemusí existovat nic, co by se podobalo jakési státní koncepci té kultury. A přitom přišel z Francie, kde, a nejenom proto, že tam vládli socialisti, ale kde prostě ta pospolitost se dohodne na tom, že je v zájmu pospolitosti, ať už tam momentálně politicky vládne kdokoliv, aby se co si jako kultura federovala. On pot Poté neúspěšně kandidoval do Senátu, senát. což by vypovídalo o tom, že měl nějakou další politickou ambici, že se chtěl podílet na tom veřejném životě z role aktivního politika. Ale já jsem s tím tehdy naprosto souhlasil, byl jsem zklamán, když se mu to nepovedlo, protože to byl začátek Senátu a určitě jsem nebyl jediný, kdo uvažoval, jako, že kdo jiný by tam měl sedět než lidi jako Pavel Tigrid. Mě to bylo líto, že se to nedostal. Vy jste to trochu naznačil, jaký on měl vztah s Václavem Klauzem, tehdejším premiérem. Tam to asi skřípalo. No, ale on zase se snažil být loajální. V, tom, v tomhle tom letom byl realista, tak dělal politiku, uznával, že v politice existuje hierarchie, takže eh, myslím si, že musel často trpět. Různí lidi mi vyprávěli, že Klaus se ani v té lidově případě, to znamená v případě muže, který byl mnohem starší a i zasloužilejší než on, tak se neobránil různým eh, blbým komentářům v kontaktu přímo na té vládě, ale tak to asi bylo. No. Václav Havel po jeho smrti řekl, Pavel Tigrit nejenže zůstal v našich vzpomínkách, ale existuje dál jako idea, jako postoj, jako inspirace, jako měřítko. Jaká ta idea a ta inspirace podle vás je? Že Existuje kontinuita, nebo že má cenu si představovat, že by kontinuita historická u nás mohla existovat. že On byl symbolem toho propojení s tou první republikou, nezhaslo mu to ani v těch šílených mezidobí, kdy... No, mnoho lidí se na celá desetiletí jako demokrati vypojili ze systému, takže on je důkazem, že, že můžete být stále ve službě, ať se děje cokoliv. No. A pak byl stelesněním liberalismu, on té svobodě fakt věřil a, a opět svými činy znázorňoval, co ta víra tedy znamená. Převáděl to v ty činy, za ním zůstává tolik činů, jako za málo kterým chlapem v českých dějinách. Autor knihy o Pavlu Tigridovi, který se narodil přesně před stolety, Spisovatel Pavel Kosatík byl hostem v Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji pěkně, nashledanou. Od mikrofonu se loučí Michal Rosypal.